Jedná se o dvounosníkový mostový jeřáb o rozpětí 27,5 metru a nosnosti 63 tun. Původní jeřáb byl zde nainstalován v roce 1998 a slouží pro přepravu raznic nad linkou 34 v lisovně M15. Specifikum tady toho jeřábu je takový, že jezdí v automatickém režimu, kdy naváží raznice tedy k lisu a dokáže díky speciálním kleštím uskladňovat raznice ve 3 vrstvách. Jedna ze zodpovědností centrálního technického servisu je zajištění bezpečnosti vyhrazených technických zařízení. Jedna z kategorií vyhrazených technických zařízení je i zdvihací technika. Do této kategorie spadá i tento 63-tunový jeřáb, který vidíte. Pro zdvihací techniku náš útvar zajišťuje kompletní údržbu a servis, včetně rekonstrukcí a obnovy zdvihací techniky. Rekonstrukce a obnovu zajišťují v našem útvaru revizní technici, kteří koordinují tyto zakázky a činnosti, které provádíme zhruba 12 za rok, v řádu milionů eur. A tuto zakázku konkrétně má na starosti můj kolega Roman Makač. Akce je náročná z několika důvodů. Jednak je nutné celou tu rekonstrukci stihnout během hromadné dovolené. Bylo nutné vyklidit téměř celý sklad ve 4. lodi, sklad raznic. Dále je náročná na samotnou manipulaci s nosníky, kdy se práce provádí 2 autojeřáby najednou, když se sundávají a nandávají. Téměř po týdnu, kdy jeřáb máme již namontovaný a zahájíme provádění zkoušek, jak vyzkoušení všech pohybových mechanismů, koncových vypínačů. Dále se provádí zatěžkávací zkouška o jmenovité nosnosti 110% a 125%. Škoda. Simply clever.